Aqui é uma Rita Stelíková, já tady natáčím tuto krásného ještěrka, ale já nevím, on se někde asi třeba honila kočka nebo něco a oni to pouští, ty ocásky, když se tohle chce utéct, tak no, takže no, je to tady takovýhle krásný chudáček bojí. Já se jenom natočím a pak pustíme do přírody. Protože je to škoda chudáček. Musí taky žít. Ono mu to zase asi doroste, ten ocásek. No. Kde seš? Pojď sem, pojď. Pojď sem, no. No jo, on se bojí, no, bojí se, no. Bojí se? No neboj, panička tě pustí. Pošlu ti do natoč video a panička tě pustí, no. Co ty na to, he? Co? Bude dobrý venku, viď? Chuláček, ty úplně dýcháš, jak kdyby si utíkal kilometry, prosím tě. No jo, to víš, že jo. Já ti dám tohle a do trávy a bude to dobrý, no. Tak se měj. No. Tak se měj hezky. Hezky se měj, no. Tak jsem ti dala do mističky, abych ti mohla natočit. No. Já jsem jak čarodějnice. Já jsem se mi na hlavu. Na sklánou.